Tak, tady prosím vás, toto jsme nechtěli natáčet tohle video, ale opravdu Karel říká, jsou tady pro vás. Takže prosím vás, názorná ukázka něčeho, co je také dosti časté a říkám, je to několik procent a to je to, že tady zkrátka máme izolátor uprostřed. Izolátor jsme tady před chvílečkou vytáhli, už vidíte, že je rozlezlý. A hledáme v něm tu matku. A hledáme, je tam tak jako míň včel, tak si říkám jako Bůh ví co a jak. No a já vám můžu říct, že ta matka je tady. Je bíle označená a je tady. Takže já vám ji tady zkrátka otevřu ten izolátor, že už ho tam nebudeme dávat zpátky. Takže tady je matka. Včelstvo bez matky. Jo, dosti smutné, ale prosím vás, naučte se to, co jsem naučil i Patrika. Kdykoliv najdu tu matku v tom izolátoru, tak to ještě neznamená, že tam ta matka není. Takže za A. I v té klíčce, to se talo stalo jenom jednou v životě, byly dvě matky, jedna mrtvá a jedna živá. Tak to jako, to nekomentuji. To považuji za nějaký zázrak přírody. Ale pak je prosím vás zapotřebí. Znova opakuji. Matka zde. Je zapotřebí se vždycky do toho včelstva podívat, jestli tam nějaká matka není. A tady totiž krásně nádherně vidíme, že tam matka je. Takže v úle byly dvě matky. Kladla už na té své optimalizované části, tudíž určitě tam není dostatek zásob, takže tento plást beru, ten už vypapaný, přisunuji k němu zásobní. Provádím už tentokrát takzvanou jarní optimalizaci na tři plásty. Budem si o tom povídat, teďka to není předmětem videa. A zásobní těžký zásobní a ten nejméně zásobní až nakonec. Takže de facto jsem provedl také jarní optimalizaci teďka v zimě. S tím, že jsem si pohlídal, tady byl plot, dejme tomu na 1,5 plástu. I na druhé straně bylo kolečko malé. Takže jsem zaoptimalizoval na 2 plodové plus zásobní. Zavřu a měsíc tady není co dělat. Zásob mají dost v tom optimalizovaném plodišti plus ty nejběžnější, které mají nejdostupnější, jsou tady hned za tou komorovačkou. Jsou takhle v teple, ze spodu polštář, otevřené česno naplno, to tady taky děláme, když sundáváme sítě, tak samozřejmě otevíráme česna naplno. Neotevíráme česna naplno, když zabere vedle tady karlík, neotevíráme v plemenáčích. V plemenáčích nejsou tak silná včelstva, to česno je dost velké, já ho oddělám, to česno je relativně velké a je hlavně blízko plodového hnízda potom. Takže toto už je velké. Toto je velké česno. Takže proto u plemenáčů necháváme ty česna zmenšená až do květu meruněk. Takže tolik takové vsuvkové video toho, že i mrtvá matka v izolátoru neznamená, že to včelstvo je bez matky. Dneska, zaplať pánu bohu, dneska opravdu zatím máme jedno podezření a jinak už jsme na 45 včelstvech v 11 hodin 30 minut a nemáme zatím žádnou ztrátu matky. Tak jak Bohuš Cigánek, nesmírně mě to potěšilo, 40 zaizoloval, 40 vypustil minulý týden, nesmírně spokojený. Jeho dovětek, že má dobrého učitele a hlavně sem chodí na praxe a to je veliký rozdíl. Všichni, co sem chodí na praxe a jste všichni srdečně zváni. Kdo má čas a chuť, tak jak Karel, ten už sem dojíždí jednou za 2 týdny, za 3 týdny mi pomoct.
zkrátka zajezdit si s terénním autem, učím ho řadit a tak dál, jako plus si tady udělá včelstva, pomůže, že jo, máme hezký den spolu, tak jste srdečně zváni a do deníčku si píší, spává se u nás na sýpce nad Medárnou, přes leto potom, nebo už od konce dubna, samozřejmě s klukama z Polska. A teďka, jak bude kurz, tak dojede Milan, dojede Ondra, dojede Vašek, dojede spousta kamarádů, kteří si protáhnou ten kurz na 2-3 dny a 2 dny jsou na praxi ve včelách a jeden den si jdou na přednášku. Takže to je taková i pozvánka pro vás nesmělé, protože vím, že v Zdicích se Ruda taky jezdí na praxe, tak se Rudy někdo ptal, kolik to stojí u nás ta praxe. Nestojí nic, ale samozřejmě vám nic neplatí. Mějte se krásně a nevěžte vždy hlavu, když ta matka bude v tom izolátoru mrtvá, ale je ještě nějaká šance.